Lidé zapomenou a odpustí, nebo také ne? Takových případů ještě bude. Určitě. Víš, v jednu chvíli si lidé řeknou, OK, tak tohle se stalo. A pak si udělají vlastní názor. Nevím, co si budou lidé myslet za 20, 30, 50 let. Myslím si, že můj rekord, 7 titulů v řadě, nikdo dlouho netrumfne. Já nevím. Možná, že se na to lidé podívají v jiném kontextu a tentokrát si řeknou, jo, přeci jen 7krát vyhrál Tour de France.